Už tady byl, jmenoval se Václav Klaus a prorokoval mi, když jsem byl asi před 3 lety náhodou v televizi, tak mi prorokoval, když řeknu jeden vtip. Takže se nedostaneme do parlamentu. Rok se s rokem sešel a my jsme v parlamentu byli. Ano, se 6%. Zrovna tak jako sociální demokracie. Uvědomte si, že loni na jaře před parlamentními volbami 92, vy jste měli v průzkumech 12% a my jsme v těch průzkumech většinou ani nebyli. A výsledek byl ten, že jsme skončili úplně stejně. Teď opět vám zmanipulované průzkumy veřejného mínění přiznávají 17, aby podle hesla tam, kde je hromádka, tam se spíš přidá, nebo prší tam, kde už je mokro. Takže tímto způsobem se zrovna vás napukují jako ódu. Jako Josefa Vissarionoviče Kalvodu. Stejným způsobem je vás. Takže samozřejmě nemáte tušení, jak se dělají průzkumy veřejného mínění, ale proč já bych mám tušení, jak se dělají průzkumy veřejného mínění v demokratické společnosti, jakým způsobem se manipuluje s veřejným míněním v této zemi, která s demokracií ještě nemá vůbec nic společného. Vy jste s Václavem Klausem domluven, hrajete si na Národní frontu, když jste z jednoho hnízda. Když se podívejte na to, kolika ti politickými stranami pane vy jste Svátku, prošel. Pokud vy jste politický turista. Vy jste byl v 5 pouze, politických stranách. Tak dlouho jste bloumal, až jste našel to korítko, kde je nejlepší se usadit. Dobře. Pane Svátku, nechce taky teda vyjádřit. Rád vám odpovím a začnu tím posledním. Pane Svátku, důvod, proč si vás nevážím, spočívá ve vaší totální neinformovanosti. Vezměme si váš poslední výrok. Jsme s Václavem Klausem z jednoho hnízda, tedy z prognostického ústavu ČSAV. Já vám mohu sdělit, že jako osoba, která byla na seznamu exponentů pravice UVKSČ a na seznamu nepřátelských osob státní bezpečnosti, jsem samozřejmě v posledních 20 letech nikdy nemohl být zaměstnan v jakémkoliv výzkumném ústavu, tedy tím méně v prognostickém ústavu ČSAV. A samozřejmě už vůbec ne v úřadu České cenzury. To za prvé. Za druhé, Václava Klause příliš nemiluji, ale vážím si ho jako odborného oponenta. Jsem proto, aby jeho vláda byla svržena v řádných demokratických volbách tím, že voliči poznají chyby Klausovy politiky a zvolí lepší, to znamená sociálně demokratickou alternativu. Což je zbláta do louži. No, to říkal Václav Klaus krátce po Hradeckém sjezdu a jak vidíte, stoupli jsme v podle vás zmanipulovaných průzkumech veřejného mínění ze 7 na 17%. Ale odpověděl jsem na vaši konkrétní lež, kterou jste tady právě teď pronesl. A řekl jsem vám konkrétní argumenty. Pokud jde o vaši další lež, sociální demokracie hlasovala proti rozpočtu, protože to byl rozpočet, který z ekonomického hlediska byl chybný. Skrytě deficitní, ale to teď tady nebudu rozbírat, protože mám obavu, že byste tomu příliš neporozuměl. Chovali jsme se tedy jako normální opoziční strana. Stejně tak jsme jenom nevykřikovali o tom, že je zapotřebí zrušit Senát, ale provedli jsme ekonomickou kalkulaci, kolik by Senát stál. Rok po nás, vždyť my jsme ten návrh na zrušení Senátu podali na začátku tohoto roku a tehdy jste byli proti nám. To je první věc. Za další, co se týká platu poslanců, s tím souvisí i rozpočet a tak dále. Ano. My jsme podali návrh na snížení poslaneckých platů a to jste byli proti tomu. Vy jste sice potom z alibistických důvodů nehlasovali pro zvýšení, ale pro náš návrh na snížení poslaneckých platů jste nehlasovali. Protože vám jde samozřejmě o to, abyste si pěkně, ale já jsem výborně informovaný. Já čtu zrovna tak svodky z parlamentu jako vy. Ale mrzí mě jedna věc, že vy klidně řeknete lež, že já jsem řekl nějakou lež, ale přitom neřekl jste jakou. Já jsem řekl, že jste z jednoho hnízda a to také jste, když je to vidět úplně. Podívejte se, dala by vám televize tolik prostoru, kdybyste skutečně té vládě po krku šel a chtěli odstranit. Pane já Svátku, jsem také řekl před tím metením do Vltavy, což bylo vytrženo z kontextu, že chceme prostřednictvím parlamentních voleb. Víte, to je celá přirozená věc. Vy jste tak informován, já vás jenom možná obohatím, už není státní televize, je veřejnoprávní televize.
která je zodpovědná parlamentu, ve kterém sedí i republikáni. Takže myslím, že ty informace přece jenom asi tak dobré nemá. Já si myslím, že ono zase až tolik nezáleží. Ale ne, to jsou důležité věci. To jsou velmi důležité věci. Já si myslím, že divákům by se mělo dostat užitečných informací, takže já bych pokračoval. Pak je tady druhý úkol opozice. Vaše řeči jsou užitečné. Teď od února začne vysílat i takzvaná Nova. A v čí je rukou? Zahraniční kapitál, Fedor Gál, pan Hunčík, že a tak dále. A to jsou co? To jsou lidé, kteří nejsou spjati s vládou, nejsou spjati s výkonnou mocí. Jak to, že ne? Podívejte se, vy jste říkal, že jste opozice. Byli jste na návštěvě u Václava Havla. Budiš vám to přáno, my jsme o to nijak nestáli, protože tak jako tak po příštích volbách na tom hradě budeme, takže si ho užijeme až. Vyšli jste od Václava Havla rozáření a vykládali jste, že jste se naprosto ve všem shodli s prezidentem. No tak jak já můžete být opozice, když se naprosto ve všem 100% shodujete s výkonnou mocí? Zaprvé, to nemáte s opozicí nic společného, jenom chlákolíte veřejnost. Nic takového není pravda, protože v řadě věcí jsme se s prezidentem... Vy z těch fotografií vytušíte, že jsme prezident se shodli nebo neschodli. Prezident není výkonná moc, tak pánové nepoučíte mě. To jste se teď, za druhé konstatovali, že v řadě věcí, včetně sudeckých Němců, jsme se neschodli. Za třetí, samozřejmě jsem konstatoval mimo jiné pro novináře, že jsem nabídl panu prezidentovi přihlášku do sociální demokracie. Byla to ironická poznámka. Prezident to tak pochopil. Snažte se mít trošku, pane Sládku, smysl pro humor. Nebuďte tak zapšklí. Škodí vám to. Já si myslím, že já smysl pro humor mám. Já můžu tady vám říct třeba hned jeden vtip. Znáte ho? Radši neprve. Třeba jede Václav Klaus autem, řídí auto, kdyby to bylo možné, zastaví ho policista, dobrý den, pane řidiče, řidičský průkaz a tak dále. No a Václav Klaus povídá, myslíš tu růžovoučkou knížičku, žabičko zelená? Tak myslím, že to dobře. Není. Když dovolíte, já bych pokračoval poněkud jiným stylem, protože si skutečně přeju, aby opozice v tomto státě v příštích volbách zvítězila vzdor úsilí pana Sládka, který dělá přesný opak. Jedinou opozici jsou republikáni a to je právě ten... Ano, 3% volebních preferencí. Podle zmanipulovaných 4, podle posledních zmanipulovaných 4. Samozřejmě, chováte se naprosto stejně jako Václav Klaus, který kdysi prohlásil, že jeho největším nepřítelem je ekonomická statistika a nechal vyměnit Českého statistického úřadu, přesto se statistické ukazatele dále zhoršují. Ale pojďme k druhé části vaší otázky, co má opozice dělat dál. Já si myslím, že ten pozitivní program se dá zase rozdělit na dvě části. Opozice by v žádném případě neměla jenom slibovat všechno všem, protože by měla vyhrát i ty další volby. A to znamená, že by ve svém programu měla říci i to, odkud na svoje sliby vezme, jaké budou ekonomické zdroje. My vycházíme z řady ekonomických analýz, mimochodem i profesora Zelenýho, který kdysi podporoval republikány, ale už dávno je nepodporuje. Prosím vás, ten nás nikdy nepodporoval, ten jenom bloumal mezi jednotlivými politickými stranami a čekal, kde to bude jisté, zrovna tak jako vy. Když vy jste byl u KS, v občanském fóru, bloumal jste poplno politických stran, jste normální politický turista, až jste se nakonec usadil, kde je možná šance, že se opět dostanete do parlamentu. Na rozdíl třeba ode mě, který jsem zakládal, jsem od začátku pořád jenom v jedné politické straně. Není přece možné během života 5x měnit kabát, jenom podle toho, kde je největší šance, že se nejblíže dostanu ke korytku. Mě připomíná, jestli teď sledujete ten seriál Simpsonovi, tak mě připomínáte ten sen Lízy, jak viděla, jak tam vypadají poslanci. Vyhrnuli se z parlamentu amerického, tedy z kongresu, nahrnuli se ke korytu plného peněz a tam se cpali a jenom tu a tam si ty čumáčky otírali do vlajky. Ano, stejným, je úplně to nesmírně zajímavé. Už bez těch vtipů, jako bychom mohli ten díl dneska ukončit. Pokud jde o moje členství v KSČ, byl jsem 2 roky řadovým členem, od roku 68 do roku 70. Občanské fórum ani občanské hnutí nemělo členství, pane Sládku, což byste snad měl vědět. A nikdy jsem nebyl jediný. Jestliže jste za někoho poslancem, tak je úplně jedno, jistě, jak to můžete říkat. Můžete být nezávislým poslancem, ale to teď není podstatné. Vrátil bych se k tomu, co je podstatné pro skutečnou opozici, protože jsem přesvědčen, že kdybyste opozici byli pouze vy, nebo převážně vy, tak tady Václav Klaus vládne do nekonečna. A stejně tak, kdyby vládní koalice byla jenom Václav Benda, tak my vyhrajeme už zítra.
Ale KDS se Václava Bendy dokázala zbavit. Vraťme se k tématu. Musíme tedy nabídnout racionální ekonomickou politiku. Musíme nabídnout takovou politiku, která si nebude vymýšlet třetí cesty, ale přejme to nejlepší, co už bylo v zahraničí vymyšleno. A zatím jste nic ne...